Šťastný pátek, dámy a pánové. Vítám vás na půdě vašeho oblíbeného magazínu Střípky. Ano, ano, po dvou letech absence se vracíme na horkou půdu Uničovské mladé kamery a neb festivalu mladého amatérského filmu. S novým moderátorem, jímž není nikdo jiný než já. Mé jméno je Petr Klarinklár a temperamentně vás provedu pěnou následující dvojce dní. Vítám v našem improvizovaném studiu Honzu Haluzu, který nejenom, že je opakovaným účastníkem místního festivalu, ale rovněž jsem přivezl svůj celovečerní debit, deník moderního fotra. Honzo, já tě tady vítám. Ahoj. A chtěl bych hned takhle na úvod se tě zeptat, co bys, nebo jak bys mě, uničovskému debitantovi, ty jako opakovaný účastník tohle festivalu, tuhletu uničovskou perlu představil? No, je to fakt perla. Já mladou kameru mám strašně rád, protože je to, pro mě je to srdcovka, protože je to první festival tohoto druhu, na který jsem vůbec jezdil. Je to první festival, kde jsem něco vyhrál, což je pro začínajícího tvůrce samozřejmě skvělá motivace a hrozně jsem se sem těšil, že se sem zase po letech vrátím. Jak už jsem říkal, ty jsi sem přivezl svůj celovečerní debit, deník moderního fotra, tak bych se tě chtěl zeptat, jaká byla geneze tohohle projektu. Ta geneze byla dlouhá, velké části jsem se ani neúčastnil, protože to původně připravovali ještě jiní režiséři. Já jsem byl pak doporučený představitelem hlavní role Jirkou Mádlem. Tady to bylo takový specifický, že tady se nekástoval hlavní hrdina, ale tady se kástoval režisér. A s tím, že s Jirkou jsme dělali můj předešlý krátký film První akční hrdina na základě té spolupráce, on mě doporučil na režii a na scénář tady tohodle filmu. A vetknul si do tohohle filmu i nějaké svoje vlastní zkušenosti otcovský? No je, já jsem tu nabídku dostal zrovna v době, kdy jsem měl doma půlroční mimino, takže to tak nějak asi mělo být, točit film a tohle téma. Takže jo, takže to, co nepochází z literární předlohy, tak to je ode mě. Hele, a ty jsi vlastně prodělal poměrně jako zajímavý přerod od režiséra žánrových filmů s béčkovými detektivkáři, pedagogy a kamarády. A chtěl bych se zeptat, jestli bylo něco, na co jsi během toho celovečeráku přišel, že vlastně připravený nejsi a myslel jsi, že připravený jsi? To je zajímavá otázka. Vlastně ono to vždycky je tak, že když jsem se snažil dostat k tomu skutečnému filmu, tak všichni pořád říkali, jestli jako budu umět dělat se štábem a jestli jako potom, co jsem točil ty amatérský filmy, to skutečné natáčení si zvládnu, a ono to skutečné natáčení je oproti tomu amatérskému filmu vlastně mnohem jednodušší, protože se najednou věnuju jenom té režii, zatímco na těch svých amatérských filmech, což tady určitě soutěžící znají, jsem dělal od režii přes catering úplně všechno. Jo. Takže tady najednou jsem na to měl profíky, kteří ty ostatní věci uměli dělat a já jsem se věnoval jenom té samotné režii, takže mám vlastně pocit, že ta průprava tím amatérským filmem byla hodně dobrá. No, takhle, já jsem během covidu sledoval hodně Králíčka Binga, Prasátko Pepu, Krtečka a tady ty věci, na které moji dva synové, teď už dva, teda jsme ještě v rámci přípravy na film si udělal druhý, abych to nezapomněl, tak jsem koukal na tyhle věci a teď se teda v kině hodně těším na Bondovku. No, ale jinak jsem se šel podívat na Matky, těším se na Zátopka, že si ho taky ještě opakuju, určitě se musím podívat na Šokyho a Mortyho, takže teďka těch českých filmů je zároveň bohužel pro nás, no jako celkově kvůli návštěvnosti, ale zároveň je skvělý, že českých filmů je jaká spousta, je jich strašně moc dobrých, takže chci je všechny dohnat. U vchodu do kina Družba nás zaujala zeleninová instalace a proto jsme se zeptali jejího tvůrce Jiřího Slimaříka, o co se tu vlastně jedná? Jedná se o takovou hrací koutek, by se dalo říct, zvukový, který tematicky ladí do tématu mladé kamery. A účastníci si můžou vyzkoušet hrát na zeleninu a ovoce, které tady budou rozložené. A tím, že se toho dotknout, tak tím uzavřou okruh, spustí elektrický výboj, který spustí nějaký zvuk, který bude přednastavený v počítači. Takže to je ve zkratce, o co tady půjde v tomhle koutku. Takže vlastně taková zelenina hrou.
zelenina hrou i ovoce hrou. No bezva, takže vlastně kromě toho, že se člověk třeba stane veganem, respektive vegetariánem, tak si ještě může pěkně zahrát. Je to tak a je to hlavně zajímavý a kreativní způsob, jak se dá hrát úplně na cokoliv. Báječný, děkuju. Co by podle vás moderní fotr měl mít a co by mít neměl? Co by měl mít moderní fotr? Já vůbec nevím, asi tak jako vždycky, každý otec, jako mně se nelíbí to slovo fotr, takže určitě by měl mít takový ten smysl pro humor, nadhled, být takovou tou jistotou, mít, já nevím, co ještě by měl mít. Oporou taky pro to dítě, nechci říkat, že úplně vzorem, ale prostě dobrým parťákem. Já si myslím, že rodič by měl být, ať je to matka nebo otec, tak by měl být dobrým parťákem pro svoje dítě, aby to bylo na celý život. Co by podle vás měl, případně neměl mít moderní fotr? Tyjo, co by měl mít nebo neměl mít moderní fotr? No, tak jsem teda čekal jakoukoliv otázku, ale tady tohle teda ne. Co by měl mít? No tak měl by asi mít empatii a měl by mít i čas věnovat se tomu dítěti. Co by podle vás moderní otec mít měl, případně neměl? Ježiš, tak já jsem nad tím ještě ani nepřemýšlela. No hlavně koule.